Všechny vás zdravím. Chtěl bych naprosto každému z vás, kdo jste byli na jakýmkoliv koncertě na ten rok, poděkovat za to, že jste chodili a že jste šířili lásku a energii takovýmhle brutálním způsobem. Před třeba 3 dnama v pátek jsme odehráli náš poslední koncert této sezóny. V Čáslavi bylo to naprosto nádherný, naprosto brutální a byli jsme na této skoro dá se říct tour od března a tolik koncertů jsem snad někdy v životě ani nečekal, že někde odehraju. Musím i sám se přiznat, že už na mě to bylo moc. Díky moc naprosto každému z vás ještě jednou. Bylo to hustý tam. Vidíme se ve Fóru Karlín a příští rok na další koncertní sezóně. Jste nejvíc, nechápu.